V sobotu v 19 hodin se konala slavnost vzkříšení Páně v kostele svatého Petra a Pavla. Křesťané na celém světě bdí a modlí se, poslouchají slovo Boží a slaví Kristovo vítězství nad smrtí. Připojme se k ním s vírou, že náš Pán Ježíš Kristus přemohl také naši smrt, že skrze něho také my žijeme v Bohu, že jeho vzkříšení je naše vzkříšení. Modleme se, Bože, požehnej tento oheň, aby světlo této veliké noci bylo předobrazem Tvé slávy, kterou nám připravuješ ve svém království skrze Krista našeho Pána. A slavné Kristovo vzkříšení naši smrt ve světlo promění. Amen.